Ahoj, jmenuji se Daniel a jsem tady s dalším dílem ze hry Space Engineers. Jsem tady s Kubou. Ahoj, ahoj. Jak můžete vidět, tak jsem v přestávacím takovým malým modulu. Je to ten, který jsme měli v minulém díle, akorát s tou změnou, že ho teď ho mám i já. Protože jsem to docela usiloval, aby jsme každý měli svůj z důvodu hodně surovin. Protože já nevím, jak to tam je, jestli by jako v tom jednom modulu stačilo do surovin pro oba. A myslím, že tady to by se nám dost hodilo. Je noc. Můžete vidět, to jste asi nepřehlídli. A já akorát musím přistát tady ke Kubovi. Takže přestanem. Já mu vypnu tady teďka ještě had, tak jeho teda zapnu, což možná uvidíte až moc věcí najednou. Jo, akorát tě mám jako nepřítele, což nevím proč. Měl bychom jít ve frakci spolu. Tak jestli můžeš jí zrušit a založit znova? Čekej, já tě povýším. No tak jej opustím a přidám se, anebo takhle. Vůdce. Nevím, furt mám červenýho, což neznamená. Počkej, tak já se, počkej, tak já zmizím z té frakce a překvím se znovu. Jo, tak já zde přestanu pomalu. Pustit a přidat se. Tak, už dobrý? No, furt mám jako červenýho, ale to asi není, že bys byl nepřítel. Já doufám, že ne. Tady přistáň. Tak ještě asi trošku blíž, jo? Jo, ještě můžeš blíž. Osa. Pozor, pozor, ne, zpátky. Dobrý, já už jsem to zvednul, jsem viděl, jak to neobrzdí. Aby si zacouval kousek. A teď to letě dost těžko pádne. Je, dobrý, stačí. A teď to dej dolů, teď jde dolů. Nemusíš ani dostat, jenom jde dolů. Jo. Mhm. Opatrně. Cvakni na to cáčko, ještě můžeš, ještě. Klidně s tím přestaň úplně, protože to budeme se odříznout ten řadek. Ještě můžeš, ještě. Vypni si ty, přestávací kod. A dobrý, on se to jinak nasadne, víš. Jo. A dobrý. Tak, perfect. A zapnout. Čekat, vypnem tlumiče. Už to furt sakra to, žijí ty motory. Musíš je vypnout. Tak jako, no teď ještě ne, nech je zapnutý, jenom tlumiče. Ne. Tak, to bychom měli. Tak, dobrý, můžu vylít van? Můžeš vylít van? Super. Ty jsi vypnul ten mod s tou helmou, s těma ukazatelma. Já jsem ho nevypnul. Tak moment, to není ono. Jo. Já mám vlastně sundanou. No, musíš jít, co jsem nesadit. Tady můžete vidět super mod, který našel Kuba, nevím jak se teda jmenuje. Už... Já taky teďka na Helmet Hut, myslím, že se přímo jmenuje. Jo, jak vidíte, tak nám to ukazuje životy. To oranžový nevím, co znamená. Zatím... To oranžový? Vlevo? No, pod životama. Jo, to vypadá, že je ten, že je konektor, myslím, že je připojený. To funguje jenom, když jsi v lodi, myslím, že ti to ukazuje, jestli jsi spojený nebo ne. Já koukám, že tam ještě je trošku bug asi, protože to hází stín. Ten. Jo, no ten hat hází stín, bohužel, ale když máš nástroj v ruce, jak to není vidět. Jo, super. No a vidíme tady energii, kyslík a hydrogen, což je na jetpack, to jsme vlastně zjistil na minulý díl, nebo aspoň já jsem to zjistil. Nicméně tady je vzduch. Na té planetě, takže nebudu používat teďka dost dlouho tu helmu. Přesně tak. Takže to moc je moc dlouho neužívaný, co chci trošku ještě pozměnit, mě tam vadí pár věcí na něm, takže se to bude. A to se nám naštěstí všechno nastaví přímo ve hře, takže. Jo, a to tak na tip, my jsme to mali vidět. Tak, vítej. Děkuji. Jo, musím mít tam to. Ještě. O, dobrý. Dobrý, tady naštěstí vypni si jetpack. Si plácáš ten vodík, co tam máš to trošku. Jo, dobrý. Já mám trošku jiný skin, než ty si můžeš jemnout možná. Jo, vidím, akorát já mám textury na low a ono to nevypadá to pěkně. No, ono je to asi taková mlha, jenom to, čeho si. No, čekaj, tak já trošku zvýším, takže moment. Měl jste právě trošku střih, ono to chvilku trvalo, než se mi to změnilo, takže jsem to vystřih. Navíc to asi nedám, já se obávám, že... Pořádku. S těma ponatama to nerozjedu, ale je to pěkný, vypadá to hezky. Ještě helma, to je taky pěkná to. Jo, to je taky pěkná. Já bohužel s těma planetama mám dost velký problém. To. Ale to nejsi jediný, bohužel to má spousta lidí s tím problémem. Jo. Ale tak uvidíme v budoucnu. Měl bychom začít pracovat rovnou. To jako měli, Kuba nám tady udělal to, co jsem měl minule. Něco podobného. No, zhruba. Akorát bych řekl, že tady to je lepší verze toho. No, to je taková rovnější. Ty jsi jo, hezký ty světy. To bylo pro tebe, abys věděl, kde přistát vůbec. To je pěkný. A to je reflektor. Mhm. Vždycky chci říct lefraktor.
Leflektor. Leflektor. Jinak díky tomu, že já jsem nabíjel prakticky celý den baterie, tak bychom měli mít celá 18 dní baterií to teďka. Super. 16 dní, no. 16 dní baterií máme teďka na bytek. Tak jo, super, super, super. Takže budu potřebovat, aby si začal řezat tu platformu. První díro lodi se vidí, budeš potřebovat materiál na spojovací blok. Ano. Takže si pro ně dojdi zatím. Jo. A ty jsou, ty nejdu kde? V tom kontejneru vlevo u vchodu, v kontejneru, na pravý straně. Jasně. A najdi si spojovací blok, když se celé potřebuješ, mohu se postavit. Tak moje díka, teďka otvírám kraštící seznam, vzhledem k tomu, že tady máme teďka asi 30 modů, tak já musím nejdřív načíst ten seznam. Jsem bože, jsem na to zapomněl, že se omlouvám. No, on se to zlepší, jak má otvoriš po druhý. Jo, pak už je to hnedka, víceméně. No, no, dvou vteřin. Slyším, jak to něco stavíš. Jo, a to je dost možný. Já tady uřezávám tu tvoji platformu. Jo. Co to je defaultně? Káčko? Káčko. Tak, co budu potřebovat? Už potřebovat materiál na spojovací blok. Spojovací je to. Spojovací, co to jmenuje jo. Přímo? Mhm. Jo, tu. Jo, takhle. Já se musím podívat nejdřív, co potřebuje. Jo, tady. Já teďka jenom, pardon, že si budu mluvit po své chvíli, já tady jenom teďka počítám tu vejšku, aby to se dělo akorát. Jo, já nemůžu najít ten spojovací blok v tom v receptech. Tak zkus merch blok. Merch, jo, tady. Small nebo jedna krát jedna? Ne, no ani jenom merch. Tak počkej, já se pojím, jak se jmenuje, sakra práce. Co si Jack neudělá, to nemá. Teď. Přesně tak. Platí u spousty věcí, vidíte? Tak zase u nějakých to neplatí, ne? Ale tak... Jo, mě oba jsou stejný, materiálově. Jo. Počítač, trubku, motor, konstrukční, ocelový. Teď zatím najdu, kde je ten, jak se jmenuje vůbec. Počítač? Nejsem moc velký fanoušek toho českého překladu, protože to dělá docela problémy s vyhledáváním těch bloků, jak můžete vidět, protože já nevím proč, ale funguje to tak. Trubku, já nemám trubku. To je velká ocelová, to asi... Už si muset vyrobit, no počkej, já ti nějakou dám, já mám. Já ji tam dám do toho, to není problém. Dobře, a co vypad? 25. Slučovací blok je to. Já mám jako merge blok, to je zajímavý. No ne, to jsou z modu, oni jsou tam dva z modu, jeden krát jedna a nějaký jiný, a pak je tam slučovací, to je vanula, ten potřebuješ. Protože tam ty jsou na malý lodě. Jo, a jo. A co vypad, to mám motor ještě. Dobře. A tu trubku potřebuju, tu malou. Tu ti dám. Malo potřebuješ? Malo. Jo, no ono stačí, když tam položíš tu kastru, jenom to základní, do tý pak můžeš dát materiály, do toho zbytek. A kolik potřebuješ těch malých trubek? Asi 4. 4, dobře. Tak to mělo stačit, ne? A velkou potřebuješ, jo, jednu taky. Ne, jenom malou. Dvě, dokonce. Na malou loď, dvě. No, ty potřebuješ na velkou. Tak 6. 6, dobře. 6 malých a jednu velkou, ale velkou mám, to je dobrý. Dobře. Tak počkej, a tady. Dva. Tady to se bude jako velká loď, jo? Tady tam přestávací. Jo, to jsou velký bloky všechno, pokud jsi nevšim. Počkej, ještě stojím na místě. Ano. Ten merge blok budem dávat... Já přemýšlím, že... Jo, tady. No, to bude trošku složitý pro tebe, ale zvládneš to, neboj. Já ho tam připravím. Ano. A ty tam do něj dáš jenom ty materiály. Svaříme ho spolu. Dobře. Je pod tebou, když si kraučneš a půjdeš na ten okraj, tak tam můžeš dát ty věci do toho. To se k němu dostaneš, musíš jakoby si kraučnout tady přes ten okraj. Ne, ještě furt nic, počkej, ale jako ho tam vidím, to ukazuje. Teďka asi, už jsem to chyt, už to je podesnout. Jo, je to tam, ještě potřebujeme konstrukční součástky. Jo, ty mám, já podle skočím. Dobře. No, to už nepotřebuju. Perfektní tady. Já se akorát omlouvám, že není svařená ta konstrukce té platformy, já jsem to tam rychle dal, aby jsme tady něco měli vůbec. No to, navíc to je strašně moc ocelových plátů, který budeme potřebovat na jiný věci momentálně. Neboj, já to chápu. Jo. To stačí, snad. Uf! Dobrý. Tak to tam šoupni. No nevyplácuj si ten vodík, protože žádný jiný nemáme. Počkej, Vypni si ten jetpack. No, já se to nahoru, že jo? No, ale to vyplácáš ten vodík, to do té doby. Ale to nic nevzal, ten hydrogen, to je zajímavý. To je divný. Cheater. Jak to vypadá? No, ne, se to toho se dá. Vařím,
co neděje. Ježiš, tak já to tam dám, bože. Já jsem měl stejný problém na straně počítače, to. No, takže spoda to dá, to je zajímavý. No, ono možná se tam blbě dostavím k tomu. Tak je tam všechno? No to je náhřený, když se děláme na ten jeden blok, tak mám 60 FPS, ta hra je tak strašně rychle. Tak si dělám kolem a mám 10. Tak takhle zahraju já, no. Tak vlítni zpátky do lodi, jestli máš dost vodíku ještě. No to nebude vůbec nic. To je divný, ta. Stalo se to nějak špatně? Ne, já jsem myslel, že stalo špatně, čítuješ jenom? Ne. Ty hraješ v kreativu zatím. Přísám, že ne. Tak, a potřeba, abys to odparkoval, zvednu se. Počkej, se vypnu. Tak. Po? Odparkovat, zvednout se, jasně. Po jako parkování? No tam je to nastavený. Ježiš, bože. Zapni si tam ty gyroskopy. Flakne to. Viděl, jak to padalo dopředu. Tak napoj se na ten merch block před sebou jenom. Nebo jakmile budeš dost blízko, oni se sami spojí, pak pustí jenom trysky a to, aby se to mohlo spojit. Jak mi budou žlutý a barva. To je jak láska, je to samo před tebou. Ne, to je láska v podstatě, ne. Nebo jiné postavní činnosti. Now, kiss. Kiss. Sorry. Do it. Už veš, nahoru to zvení. Ještě. Nelíbí, musíš ten trošku. Dobrý, počkej, dobrý. Trošku se to vaškuje. Můžeš vystoupit. Je to? Je to. Můžu vypnout motor nebo něco? Mm-hmm. No motor nemůžu vypnout, protože žádný nemáš. No tak ty, tlumiče? Ne. Jo, ty můžeš vypnout, tlumiče můžeš vypnout. I motory vypně klidně. Počkej, a... To je všechno pro slaboky. No reaktory 108 MW, to je využít. Protože jsme spojili obě dvě lodě dohromady, každá má přes 60. To. Jo, dobrý. Takže teďka celá ta stanice má 180 MW energie, to v těch bateriích. Jo, tak to jo. Reaktor je vypnutý, tak to je dobrý, ne? Tak to je všechno, co potřebujeme. Ostatní, jo, ten Arvent můžeš vypnout. To nepotřebuješ zapnutý. Baterky jsou na automatický. Ještě. Jo, Arvent taky off, jasně. A je to, jsme doma. Nebo co bude náš domov v příštích to 250 epizodách. Možná ten LCD panel, 1, 2, 3, u mě žádnou taky. Plně, nebo tak to můžeme rozebrat a použijeme na něco praktičtějšího. Tak já se vypnu a pak když tak rozeberám. Dobře. Když tam to koukám, kde máš tam podvozek, já jsem tam mohl dát jeden blok níž, to, ten přestávací tam. Mohl bys v pořádku sedět na zemi s tím. To. Oxygen generator mám taky vypnout? Můžu nechat zapnout, jo, nic nedělá, když je kyslík v lodi, v té nádrži teda. Já koukám. A to je dobrý, to se bude hodit, protože ještě v budoucnu možná budeme potřebovat na něco kyslík, takže. Takže tak. Počkej, reflektor. No to je ten na té stanici, to můžeš klidně vypnout, to nějak nepotřebujeme nic. No teď. Tak. Tam jsou vnitřní světla jedna, myslím, že 7 až 10, nebo nějak tak, 6 až 10. Jo, pár tady je, ale ty asi to žerou, to neukazuje nic. No ono to než, jako oni žerou, ale to je tak málo, že to je jedno úplně. Jo. Tak já dám ten reflektor na nějaký praktičtější místa, aby nám trochu pomohl aspoň s tím. USAOS, to jo, to je z modu, bohužel já nevím, jaký to je, tak já to budu muset pak najít, protože to je u jedné lodi byl tady ten custom, tak... Jo, tak jsem tak píkový dál, jsem to líbil. Jasně. Co to dáváš? Reflektor, aby jsme viděli trošku tady. Jo, super, skvělý. Tak. Tak, super, máme aspoň něco. Já se pojím, kolik máme energie dohromady. Takže díky. Máme... A to je zajímavý, teď máme hodinu paliva jenom. Jo, ty nabíjíš totiž ty baterie u sebe, ten problém. Ale já se k ním nedostanu, já potřebuji, abys povolil všechno na svý lodi. Ale takhle to udělej, odmrzni se, zapni si motory zpátky všechno. A když dám sdílet se všemi, prostě to označím všechno? Jo, to by mělo fungovat. A je to bezbytečně složitý. Transfer to já. Transfer to... No ale počkám to dát na sebe nebo na nikoho? Můžeš tady na mě. A pak sdílet s frakcí nebo s všemi. A jsem dal sdílet tu já a nic. To asi nešlo. Ty jsi prý mrtvý. Já? No. Jo, to dám. Si dává smysl. Počkej, platform. Tak já to tady to. To nasvakám u všeho. Tak musíte chvilku vydržet. No vám stačí, když cvakneš nahoře a dáš shift. Na to poslední dolů. Shift levý takhle. No, že ono některé bloky jsou tvoje. No jo, ale měl bys k ním mít přístup, ne? Ne, protože jsi mrtvej.
A dokázat, že je jako mrtvý. Takže já toho přeskočím. A... Už dáme tady to dohromady, přesně. Tak uvidíte. Už to hotový, trvalo to chvilinku. Ani den ještě nenastal, což se divím. Už jsem čekal, že by to zabere trošku díl. Tak, všechny baterie jsou zapnutý. Super. Kubo má nápad, že uděláme nějakého jako průzkumníka nebo něco takového. To by se mělo rozhodně udělat, ale první bychom se tady trošku měli situovat a postavit si tady jako nějakou víc, jako kolony trošku se vším, co potřebujeme. No, myslím, že tady to je nedostatečný velice. Skoro až jako lešení to tady můžu stát, ne takhle? No já mám plán, že svařím jenom ty horní bloky, ty spodní, co jsou dole, úplně pod těma. Tak ty nechám, jaký jsou. Jo. Aby to vypadalo jako, že to drží ta konstrukce ze spoda. A ona možná to nechal i teďka zatím takhle. No teďka samozřejmě ano, protože to je 25 ocelových plátů na kus. No to. A kolik jich je? To bychom se zbláznili. Jinak mám plán postavit něco zajímavého tady. Ti ukážu jenom, bum, takhle velký to je. Kaž, wow. To je velký solární panel, to je kulatý, takový ten obrovský. To je jak nějaký UFO. To je z modu a vyžaduje to relativně nemoc, co se součást, tak podivu. A rozhodně bychom mohli postavit, to nám poskytlo zhruba samotný by poskyt tak 5 MW energie. Dobře. V plném slunce, což je šílený. Tak má dát novou malou loď? Tady nemůžeme stavit loď, nemáme rovný povrch na to. Musíme udělat nějakou platformu první na ní. Tady taková. To není rovný, ona se ti tam nechytí, ona bude padat. To ne. Musíš mít na blokách postavený. Já tady udělám na to platformu nějakou, tak mi pojď pomoct s tím. Natáhneme ji sem, Lens, takhle. Počkej, jaké se musím vzít, ale ty... Ocelový pláty. Jo. Dokud mám teda ten jetpack, tak ho budu trošku používat. Určitě. Ale šetři se s tím. No ještě máš dvě láhvičky toho vodíku v lodi. No mě to nespotřebovává, z nějakého důvodu. To je divný. Cheater. 3, 4, 5. Raz, dva, tři, čtyři a pět. Máš nějaký, jak to udělat? Jo, ty jsi mě zabil, díky. Jo, Nepovrejde mě, prosím tě. Jsi ve frakci? Protože to bylo... Ne, nejsi ve frakci. Nejsem, z nějakého důvodu. Z nějakého rozdílí frakce Stars byl. Koukám. Skvělý, jsem přišel všechny ty milény materiály, co jsem měl u sebe. Máš to tady, neboj. On teďka myslím, že tam nezůstane. Jo, už to vidím, už jsi tam, už jsi... Jo, tak jsem musel umřít jenom to, aby to fungovalo. To je má cena. Jo, ono možná se to nedělal ten skin, protože teď máš ten vanilla skin. Ale jo, je to dost možný, že jsem si... Počkej, jak já se přehodím teďka, já myslím, že jsem to udělal předtím, než jsem měl frakci, a to byl ten bordel právě. Ale když skiny by... Jo, mimochodem, jak něco ukáže. Já si vezmu svůj oblíbený skin tady. Hotovo. Ještě jsem furt ve frakci? Jo. To je skin, to je hrozný ten vanilla. Jestli bych tě mohl poprosit. Já teďka nevidím tvé jméno. Dobře, já mám vypnutý vysílání proto. Jo, dobrý. A jdi do TT, do lodi a k té lékařské stanice, tam se zní. Jo, počkej, já jsem schoval teda ten blok. Lékařská stanice, to je... Tady to, velký, dopředu. To. Tady to. A jsi tam ten Warned Scientist, ten je skvělý. Warned Scientist, ne Assassin, jo, to je dobrý. Ten Assassin mi přijde takový moc evil. Ten scientist je super, podle mě. Moc evil? No. Jo, ten assassin, to je strašně evil, bože. Wow. To je pěkný skin, ale veď. Co pěkný? Co pěkný, tam jich je, já nemám všechny z toho modu, ale on jich je balík tady těch velkých. Si nechám toho evil, to je právě pěkný. Si nech to evil. Scientist, ten... To je se zeleným a je takový... A ten templář? To je prostě ten plář vyloženě, to je jak z Warhammeru něco pomalu. To je na pomezí toho, jak dělají, jak se to jmenuje? Ten Medieval Engineers. Jo, Medieval Engineers, přesně na to. Taptonos. O, ten je nějaký pěkný. Nepřijde akorát, že máš hadí kůže to, ten oblak, když na to koukám na to texturu. Nevím, jestli je modní, anebo to je chyba. Tak si nech tady tam. Co nedá přebarvit, viděl asi. Ne, myslím, že nejde o tady ty. A když zkus to, ale myslím, že ne. Mění se něco? Ne. Já nic nevidím teda. Ok, tak jo. Sundej si helmu. Děkuji. Já mám na sobě toho pašeráka, ten Smogor. Takový víc normální. Jo. Na taký vlek jako ty.
Taky obrovský ty tašky, taky krosné. Jako já doufám, že půjdu sundat potom někdy později na planetách. To je zbytečný sabotáž, ten jetpack všude přece. Raz, dva, tři, čtyři, pět... Proč to píše to chybou hlášku je mě, to je zvláštní. Asi tě to má rád. Já to vidím taky, to potřebuješ celý plát od tebe. Raz, dva, tři, jo, co to dělám? Já, akorát jak se dostanu na tu platformu. Uděláme tam, nebo uděláme tam rampy. Rampy, super. Počkej, to vlastně to je... To je ten zašikmaný, že jo? To je, počkej, raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak uděláme šest, to protáhneme na jednu stranu. Tak, tak to můžeme uříznout, aby to vypadalo trošku pěkně. No, už mi došlo, hydrogen. Ha! Aha! Zajímavý, to byla nějaká asi chyba. Mhm. Porodní. Tvečíte. Abry. Bude vám plátu a... Bude vám pěkný bloky i na to, kdybychom chtěli si postavit nějakou základnu, jakože fakt i s barákem a to, tak můžem. Na to mám bloky tady. Jo. Mhm. Skvělý. 2, 3, 4, 5, to je tady nahoře, takže to jenom natáhneme už tady. Tak, budeme potřeba... Jsem potřeba... že to jenom den, ale koukám, že tady je. No, já to možná snížím, ale zase on na druhou stranu, když to snížíš, tak nejenom, že zkrátíš ho na celý den, což je problém pro nás potom, takže... Jo, chápu. To znamená potom v dlouhavě méně energie, takže... No, že se rychlejš doplní, že jo, když bude krátká noc. Ne, nedoplní se rychlejš. No, že bude krátký den, krátká noc. Já vím, ale ono to trvá, než dosáhnou plný kapacity, ty solní panely. A vzhledem k tomu, že to slunce pak bude vyset jenom přímo nad náma jenom chviličku, tak se nedobijou to tak nikdy. Jo. Že se budou dobíjet pomalejš, až to nakonec. Chceš to vyplnit, tady tu děvru? Určitě, jenom tady nahoře, ale... Já bych docela rád do toho zabudoval konektor někdo doprostřed, aby jsme to mohli napojovat ty lodně a nabíjet je přes tu stanici celou. Jo, to bude dobrý. A ty chceš pytli. Co pytli? Počkej, já ti pomůžu. Na, byl jsi. Okay. To máznem. To by bylo ještě tady. Přesně tak. A je to. Super. Super. Tak jo, tady příště postavíme konečně něco. Pojď za mnou ještě tady. A už to vypadá nějak trošku. Právě, že víš, já to chci dělat takhle přes ty platformy, jako mi modul, že to budou ta stanice celá. Já jsem no, se teda dovolil sem dát a jo, taky. Jo, v pořádku to. Jako jsme to nemuseli obcházet tam. Ono se dá sejít i tudy, ale může to mít dost nízký tady na té straně. Jo, super. No, musíš skočit akorát, ale dá se to vyjít. Jo, jak to nevadí už. Škoda, že nemáš tu, že neutáhneš tu trávu tam za tom, protože to skvělý s těmi. No, možná úplně na ten low bych asi utáhl. Tak zkusí jenom na chviličku si zapnout, ono to nemusíš čekat na nic. Tak no, abys to taky viděl. A diváci, aby to taky viděli. Na kolik na jedna? Dej si na pět a nedávej jí navíc, ale... Tak mám ji zapnutou a... No to chviličku trvá, než doskočí. U tebe to pak chvíli trvat. Ono jakoby začne taková řídká hodně, ono pak zhoustne víc a víc. Zatím nic nevidím. A to možná, že to máš tak nahoře, že nebude ani vidět. Ona asi není vidět. Bez... No to máš, protože máš ten foulič, ale ty určitě nahoře, jo. Momentík. Flash details disabled. No, no to je ono. To bychom se na lovu aspoň. Už jsem to zapnul, jak chtěl Kubík. A třeba to skvělat. Veď, to je boží úplně. Wow, to jsem měl ukazovat, mě to bude chybět. Právě já bez toho nemůžu hrát, bez té trávy. To. Taký mrtvý ta planeta bez toho. To. Já miluju, ale já nevím, jak to udělali ty vývojáři, ale ten engine je geniální v pár věcech. A třeba to s tím, jak pracuje se světlem, protože ono to hází dynamicky stíny i na tu trávu na každý stable. Jo, jako to je skvělý, to je super na výkon. To je to. Máme to hotový, myslím, že tady ta platforma je super připravená. Nevím, jak to začít, začneme potom, dáme malou počkej, loď. Počkej, detail jsme zapomněli, ježišmarja, jak můžeš říkat, že je připravená. No tak myslím, že... Vydrž vteřinku, takhle to nepůjde, takhle to se nedá, takhle přece. Dobře, tak vydržíme vteřinku. To už byla vteřinka, veď. Už to byla vteřinka. Když už chceš něco dělat takovýho, tak pořádně nej. Nechci zabít. To tvoje FPS, ano. Jo. Tady ty světla naštěstí nežerou výkon, ty malý, ty interiorní. Ty světlomety, ty velký, ty reflektory, ty žerou výkon. Aha.
otočit. To už je on taková vanity věc. No, vanity, bude to vypadat normálně, aspoň. A je to praktický, aspoň nezakopneš o tom okraj, až půjdeš opělej to z platformy zastavení lodi. Bože, se opíš na Marzu? Jsme na Zemi, tak si to můžeš dovolit, ještě, ale neřeď potom. Dobrý, ježíš, tak jo. Ten blokom, ne? Tak já děkuju za strany tady toho videa, doufám, že se vám líbilo. A těšte se zase na další video, pokud máte nějaký tipy nebo něco, nebo chcete vyjádřit jen podporu, tak nemůžete hodit pás nahoru, případně si dát subscribe, nebo dát napsat nějaký komentář. Za mě zatím ahoj. Já myslím, že jsme ale udělali dobrý pokrok tady v té epizodě. Jo, jako máme připravenou tu platformu, to jsme minule nějak moc nestihli, to jsme představili ty planety. Aspoň takový základy máme připravený. A někde tady bude vidět měsíc, ale možná tam nechledu. On je tamhle za těma horama v dálce. Jak tam je taková ta velká mlhovina na tom skyboxu. Tak jo, tak jo, opravdu. Takže to je tamhle to. Tamhle. Tady jde do měsíce. Tam, takže. Koukám. Takže tam, tam bych chtěl někdy dostat, protože to tam je prej lepší, nebo spíš jednodušší. No, ono to je lepší kvůli tomu, že tam je 0,25 jenom Gček, gravitace, takže jo. Můžeš normálně lítat s těmi jontovými motorami. Dobře. Mějte se pěkně a zatím ahoj. Za mě taky zatím ahoj.